Tak, ale abychom vás trochu naladili, tak dovolte, abych vám představila naše tanečníky, kteří vám ukážou ukázky latinskoamerických tanců. Jako první tanec to bude co jiného, než jsme v olympijském parku Rio Lipno a Rio de Janeiro, to je hlavní město, nebo město v Brazílii, tak abych byla přesná, a tam se tančí samba. A sambu vám přijdou předvést trojnásobní mistři České republiky v latinskoamerických tancích showdance Katka Hrstková a Lukáš Bartuněk. A já moc poprosím režii o sambu pro ně. Tance patří také ještě tanec kubánský. Víme někdo, co se tančí na Kubě? Slyším tady, co pak se tančí na Kubě? Výborně, slečna, perfektně to odhadla. Tančí se čača a já bych vám teďka chtěla představit tady juniorské reprezentanty. Pojďte k nám a je to Anetka Krásová a Adam Klápa a oni vám zatančí čaču. It's Mr. 305 checking in for the remix. Que hola, Omega. And this how we gonna do it. 1, 2, 3, 4. Rumba! Skvěle. Katka, Lukáš. Let me stay, let me spend the night with you, looking at the stars above, longing for your endless love. Let me feel your heartbeat, let me hold your hand. Won't you give me one more chance? To nebude latinskoamerický, ale afroamerický tanec, není teda z Jižní Ameriky a je to jive a je velmi svěžný, rychlý a vám se určitě bude líbit a jestli se vám bude líbit, tak můžete i tleskat, to by bylo fajn. Tak jo, díky, jive. I got some bad addiction, baby. It's you, yeah, that's right.
Super, díky moc. Tak reprezentanti taneční školy, tanečního klubu Maestro.